co dělá, viď? On zblbne úplně všechny, že tam jako něco je. Jo, ty ho už sebral. Ten klacík, co si hledal piškotku. Matěj se přidal. Nerve! Dávová psychóza tohleto totiž. Tam nic tam není a všichni hrabu. Já se s ním blázním. Vrchol. Ukaž, co tam máš. Jo. Nic.